Dámy a pánové, vítejte zpátky u čtvrtý části naší Let's Play série na hru Resident Evil 7 Madhouse. Obtížnost, děkuju za vaši podporu těch předchozích epizod a pár tady dotazů, ok? Za prvý, některý z vás se ptali, proč do prdele nepoužívám tu zbraň, ten, jak ono se to jmenuje, no prostě ta speciální zbraň s tlumičem, kterou dostanete vlastně až na konci hry. A plus, proč vlastně nepoužívám neomezenou munici, když ji taky tam mám v té truhle. To by bylo moc jednoduchý, ok? To jsou věci, které dostanete až když dokončíte tu hru, respektive i když dokončíte snad ten Madhouse režim, to si nejsem jistý. A jsou to věci, se kterými si potom můžete dělat, co chcete, takový vtipný rány a podobně, ale rozhodně to není zamýšlený pro normální hraní, protože kdybych měl neomezenou munice, tak jako pointu by měla tady ta obtížnost. To by bylo easy, bych to proběhnul s brokovnicí a granátometem jak nic. Čili každopádně. A dneska máme tady u sebe 30 klasických nábojů, 10 tady ještě těch speciálních, jestli se nepletu. Vzal jsem si psychostimulanty, dvakrát tady léčení, dvouhlavňovku a teďko potřebujeme projít. A potřebujeme projít ten barák teda, tady na molu, ok? Bude tam samozřejmě mamča, že jo, Margarit, která, kurva, tam bude hmyzu. Takže zkusíme najít co nejrychlejší plamenomet. Uvidíme, jak to tady půjde proběhnout, protože tady to bude hnusný s těma hnízdama. Já furt nevím, jestli se mi vyplatí je ničit a vyjebat si tím úplně všechno skurvenou munici, anebo třeba tamhle na tu druhou stranu. Počkej, kudy má ono se jde? Jde se nejdřív. Kudy má ono se jde? No, tak tady 100% jsou hnízda, ono tady je všude, jsou ty svině. Pa. Jo, aha, oni, no jasně, samozřejmě, já jsem to totiž neměl. Jsem to neměl uložený, jak jsem tam ještě šel na konci předchozí části semhle. Tak se mi to neuložilo, protože jsem pak tu hru vypnul a autosavey tady jsou extrémně limitovaný. Plamenomet, jasný, jsme viděli. No, tak jako asi. Já to zkusím proběhnout, snad nedostanem moc poškození. Jo, aha, no jasně. Už to vidím. To je ten problém, který tady my kurva máme. A sice, já pod tím prvním hnízdem možná podlezu, když se skrčím. Ale to druhý tam blokuje ten krb, do kterého já potřebuju vlíst. Hahaha, to je pěkně na píču. To je pěkně na hovno. Já nevím, jak moc velkou výdrž máj, ale podle mě to bude docela, co se týče výdrže, to bude pěkný humus. Ok, to bylo 10 nábojů, furt nic. To bylo 15 nábojů. Ty vole, no tak tohle je hodně zlý. Tohle je hodně zlý. Já bych to snad měl radši řezat nožem, nebo co? Tak. Tohle už se musí puknout, tebe tam. Aha, jo, a ještě je tam tenhle ten nádor. To si ze mě děláš prdel, já nemám vůbec žádnou munici. Já jsem právě vystřílel prakticky skoro všechny náboje, které jsem měl do pistole. Kvůli tomu, abych odjebal jedno hnízdo a to je tady ještě druhý. Ty píčo. Ok, dobře, ještě tohle. Máme to? Ne, ještě to furt nemáme. To uřežu ten zbytek. Ok, dobrý. A tohle můžu podlíst. Já se vždycky healnu, i když se nechci healnout, takže jsem vyjebal zase jedno léčení. Já jsem taky vocastu. Ok, dobrý. Nemáme vůbec žádnou kurva munici, ale v pohodě, zničil jsem hnízdo, který... Já jsem to možná měl obejít z druhé strany, ale to je jedno, sere pes. Tady snad něco bude. Kromě teda samozřejmě... Jo. Co pak je zlato? No more bullshit, Mia. I want some answers. I know, you're right, and I always wanted to tell you, but I can only remember a little, and the rest is just gone. That right? You mind if I borrow Bobby for a little bit? Why don't you stand there? Do something! Ethan, help! Damn it. Lucas. Lukas si tady prostě ale jo, Lukas si klidně si vem, jo, a my víme, že bude v pohodě. Ale co to tady kurva je? Jo, jasný. Do plamenometu už tady máme. No plamenomet musím se skládat, jestli ty části náhodou nebudou jinde. Tady ještě někde bejvá, tadyhle za tou paletou bejvávalo něco zaseknutýho, teďko tady jasně nic nebude. A jo, tak tady za touhle s tou paletou to bylo. Ok, dobrý. Já jsem rád, ty vole, že si pamatuju placementy těch bobblehead panáčků, kterými budou úplně k hovnu. Skvělý, výborný, takže už víme, že je tady mamča. Jo, ona se vlastně triggerne, potom co vy tady zeběhnete dolů za tou Mio a Lukasem. V píči, musíme ještě na to vyjebaný molo. Tam je,
Dobrá věc je, že by tam měl být upgrade baglu. A jestli tam bude upgrade baglu, tak budu moc sníst víc věcí, což je extra, což je hodně dobrý, speciálně teďko, když jsem si vystřelil všechnu munici, takže toho nepotřebuju moc sníst, to je výborný, no. Ale já tady popnu ty psychostimulanty. Oh yeah. Teď jsem, oh, to ti jebe, odkud se, počkej, moment, to je ten s tou rukou, to si děláš prdel, ten odkud přišel. Tak jo, headshoty only, ne? No, tak to se nevyvedlo úplně. Dobrý. Furt máme 4 náboje, ještě furt nejsme úplně komplet v prdeli, to je ten plánek, tady se nemá ku nic nepadat, tohle je Resident Evil. Tady nedropuje takhle munice, to by bylo moc jednoduchý. Co je to tady dole? Aha, jeden náboj do broky, ty vole, to jací štědří tu jsou. Biš. Tak, ona tu bude, ona tu dima prochází skrz ty pokoje a my nejdřív potřebujeme vlevo, takže budu doufat, že tam není. Mapka tady, okej, co je tady zevnitř? Ve skříni by tady mohlo toho pár být. Burner fuel, výborně, 20. To je tak málo do prdele. Mě to bylo 50? Mince, jasný. Těch je všude to. Tohle to sem dáme. Tadyhle to bude. Tady doba je hodně. A 8 nábojů do pistole. Nice. A já nemám, to si děláš prdel, že nemám místo. To ti jebká. Nemám místo na nic. Hold up, dear partner. A tebe jsem si nikdy nevšiml snad ani. OK, kazety, tohle potřebujeme, výborně, a můžeme níst víc věcí a zároveň můžeme tady sem poslat i jeden ten safe plus i tu truhla, takže jak to uděláme? Já to udělám asi tak, že nejdřív, hele, saveneme to, OK hoši, saveneme to, jsme v pohodě, přepíšeme si třeba tenhle safe, možná bude důležité, já posral jsem to právě a teďka už se nebudu moc vrátit k tomu výchozímu bodu, kde jsem to ještě měl dobře rozehraný předtím, než jsem vyjebal všechnu svoji munici, ale v pohodě. Enhanced munice, 2 kousky můžem dát. Kazeta jde semhle, mince jde taky semhle, teď nic kupovat nebudu. Granátomet na něj seru, tohle taky nepotřebuju. Palivo ještě taky ne, protože nemám plamenomet. Tohle to si chci nechat. A jsme v pohodě. Myslím, že jako to bude dobré. Tak, co my tu máme? Jo, já mám 2 náboje. Sakra. Tadyhle z toho si uděláme léčení, jako vždycky. Co? Ona neví, že tu jsem. Nemůže vědět, že tu jsem. Tak, burner grip. No ale kde je ta druhá část toho plamenometu? Ta musí být v tom případě. Já si nepamatuju, kudy, já si normálně nepamatuju, kudy má ono se tam leze. Aby jsme získali ten handle a prolezli to tam tím spodem. Teď normálně, teď fakt mi to vypadlo. Já si nepamatuju, kudy má se tam jde. No to je jedno. Necháme si ten, rozhodně si nenechám tohleto, protože granátomet teďko nepotřebujem. Nebo respektive já ho vůbec nemám. Ne, blbost, tam se musí líst přes tohle z toho přece. Neby nebyl důvod to tady vůbec mít. Jo, tam to hodíme na ten postavec. Otočíme to správně, stín tam zalítne na tu stěnu, odevře se tajná místnost, který tady mají postavený, protože mě vždycky fascinovalo, jak si bakeři, takový redneci, můžou prostě dovolit tak obrovský barák, jo. Tak, moment, pavouka. A obráceně. Takhle je v pohodě, neříkej, že není. To se tak blbě rotuje na té myši, jako přísahám. No, a je tam. Ohoho, čas na extrémně hrozně vypadající stonožky. Jak z PlayStation 2 normálně. Připravte se na HD textury tady na té stěně, fakt že jo? Lahůdka. To vypadá tak blbě, proč jediný, co vypadá tak špatně, jsou ty vyjebaný stonožky, vod. To asi kvůli VR-ku, protože kdyby vypadali realisticky ve VR-ku, by to lidi nerozdejchali. Moment, tady dole něco bejvá. Ha! No jasně, že jo. Palivo. Tak, co jsme tady na té druhé straně? Schovávat se nemusíme, protože nehrajeme za Miu, což je při... Moment, bude tu? Nemůže tu ještě bej. Nope. Další burner fuel, ty jsou jací štědří normálně na ten madhouse, gimme. Ok, dobře, trojí léčení, tohle nemůžu pojebat ani kdybych chtěl. To říkám teďko, víme jak to dopadne pravděpodobně. 5 nábojů do broky, to jsou Vánoce normálně. Jako, jsou no. Z tu epizodu teďko tady natáčíme 2 dny před štědrým dnem, takže bych řekl, že
Jsme celkem blízko. Tady někde musí něco být, mimo samozřejmě ty kliky, kterou potřebuju pro progres, ale tady přímo musí ještě být někde něco zašantročenýho. A nebo tu prostě nic není, hej, možná tady na trakturku něco bývávalo. Tak asi hovno. Kdybych měl psychostimulanty, popnul bych pilulku a viděl bych vše. Doha, on se jenom přepíná. To nasvícení, to je občas děsivější než normální jumpscare. Každopádně popnul bych pilulku, viděl bych všecko. Tak. Teď ho hlavně neuklouzní Ethne, protože tohle musí být. To si děláš prdel. Jasně že jo, to bylo opravdu dohla. Aha! To je ojeb, to je ojeb, to je ojeb, to je ojeb. Dolů nemůžou, v pohodě, v pohodě. Na srsi. Když moment, teď jsem vojebal sám sebe, protože oni, jestli si to pamatuju správně, tak by to mělo být na všech obtížnosti, že oni když zajedou do země, tak se jim resetujou životy. No, tak to je dobrý, no. Kde je ten druhej? Haha! On je na jednu ránu do hlavy, no, dvouhlavňovka, no. Dvouhlavňovka fucking rules. Takhle to bude vypadat i příští rok u Doomu Eternal. A jo, teďko potřebujeme teda samozřejmě tu kličku hodit na to správné místo. Jo, tady ještě jsou ty pavouci, tam je totiž skříň. Do ní bych chtěl, ve skříni to bývá většinou narvaný těma zásobičkama. Teďko kde je mama? Prosím, ať není tady, prosím, ať není tady. Budeme mít štěstí možná. Nope, nebudeme mít štěstí. Nope. Tak pojďme z druhé strany. Tadyhle jsou je extrémně otravný, jak vás furt jebou, jak vás tady prostě ujebává ten hmyz jako kurva fix. Království za nějaký spray, za vyjebaný repelent, ale tady nedostaneme, bohužel. O, oh, co jsem to ještě nechal? Já tady budu mít normálně tolik toho. Ona mě nevidí, ona vždycky jenom řve, když si myslí, že někde jsem, ale ve skutečnosti tam nejsem. Tohle je kurevský spooky. Jo, ono je tady ještě hnízdo. No na něj ale seru, protože fakt už si nebudu plejtvat munici na tohle. Wo, bacha s těma životama. Ty vole. Oni berou jako, ne, že ne? Já myslím, že neberou zase tolik, ale očividně jsem se mýlil. Počka, nemáte tady něco na parapetu, hoči? Myslím, že jo, mince ještě. Tak, tadyhle je. Ještě jeden. Ale ten by měl jít normálně proběhnout, když tam dáme rychle tu kliku, tak bychom měli být v animaci a díky tomu nám nebude to hnízdo doslova vedle nás, by nám nemělo nic dělat. Což je cool, což je cool. To pět nábojů do broky zase, no. To bude jediný, co mi bude zbývat na ty zmrdy. Tak, skvělý, teď už můžeme udělat plamenomet. Fuck yeah, baby. Ho, ho, ho. Tak jo, to by bylo. Plamenomet máme. Chci ho použít na to, abych tam spálil to hnízdo. Nechci spálit to hnízdo. No, máme oranžový životy, teda žlutý. Zkusíme to ušetřit. Já doufám, že tam, kde mám ten? Jo, tady je ten krenk. Ale tam zkusím hodit tak rychle, aby mi nestihli udělat poškození, ale nemůžu zaručit, že to bude fungovat. Nope, to nebude fungovat. Píči tohle sto. No tak to upálíme, no. Cápek na speedrunu očividně věděl, co dělá líp než já. Jo, rozhodně věděl, jestli mě zabijou tyhle. No to ne. No to ne, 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 ne. Proč mi to ta hra dělá? Do piči. Víte co, vy dva dementi? Já na vás seru, já to tady prostě proběhnu, musíme šetřit a jejich největší kryptonit jsou dveře. Přes dveře se prostě nedostanou, na to jsou moc blbí. Idioti, to funguje prostě ve všech Resident Evilech, už od jedničky. Můžeme být tady mama? A to mě pojeb! Do prdele, to je zase kurva, to je placement, toto, to je placement. Já teď budu se zpátky do té místnosti, kde jich ještě víc. Já mám dneska normálně samou smůlu. Nejdřív mi tam tyhle z té bedny, kde mi předtím dropnulo tolik nábojů do broky, tak mi dropne. Jo, ty tady znova vylezou, tu si dáme ještě jedno kolečko, hoší, vteřinku. Nejdřív mi tam dropne, místo nábojů do broky mi tam dropnou náboje do pistole, pak mi to crashne, teďko to jedu znova, mama už tam na mě čeká, musím si dát ještě jedno kolečko. No ty vole, a dobrý, teďko zrovna zašla svině. To je paráda, tak, já rychle vyběhnu semhle.
Zavírej, zavírej, zavírej! No oni to stejně prolítnou. Kurva fixeká, tuhle tu pasáž nenávidím. Hmyz pojebaný. Prosím, nezabij mě, nezabij mě. Dej si heal. Kde ten Ethan normálně, on... Proč nemůžu vzít ani minci? Počka, počka. Wow. Já nemůžu vzít minci? Moment, Ethan, co děláš, ty vole? No, vidíš, ty vole. Hej. Kdo to udělal? Dobrý. Tenhle ten je dojebanej. Oni tady jsou ty velký ve vzduchu, ty dávají nejvíc, ty malý, celý ten roj, to ještě není tak zlý. To spálím, to hnízdo, co je tady nalepený, akorát, že to bude stát tak stovku benzínu. Ale co se dá dělat, lepší než tady ty se nechat úplně rozflákat držku. Říkal, tady ještě něco bylo, ne? A, tadyhle. Jenom dva náboje do brokovnice, no já jsem tady úplně vojebávaný ze všech stran. Ty přineste mi někdo cigára, protože já si rád zakouřím, když jsem vojebávaný. A... No, ok, dobře, hele. Ještě si necháme... To nebudeme používat za tímto léčení. Nejdřív to tu pořádně rozpálíme. Tady jsi ty kurvo. Tak, to je ono, to je ono. Wow. Dělej, spál se pořádně. Tak. Skurvená píčovina. Práce vyjebaná, kde? Tady ještě někde musí být jeden. Já ho nevidím, toho lítajícího sviňáka. Ok, tak jo. A tady je něco mezi těma dvěma bílejma barelama, myslím, že tam dole něco bylo. Vyjela tam ikonka 100%, takže tady... do granátometu, ty vole, to je vzácný. Tak, trošku zelený. Já už nemám žádnej, ty moje absint. Já už nemám žádnou léčivou tu, už můžu akorát žrát kořínky. Co je tohle, to gotik? Tak, ok, tu máme... Tu máme tu ruku, ne hovno, tady je krouky. A střelnej prach, no ty vole. To je opravdu... To je výhra tohle. To je, dámy a pánové, nefalšovaná výhra v skutku. Abych teďko možná lootnul ty skříně s tím plamenometem, i když to bude na hovno, tak jako tak. Tady mama. Okay, ne, není. Tady rychle si smažíme pavouky. Odevíračka. Strong ke. Piš. Mrdám na to. Teď by nebylo od věci si to uložit. Za prvý kvůli možnému crashi, za druhý kvůli tomu, že... Počkat. Ty, jo, teď si to radši... Teď bych si to měl uložit, protože tady bude nepříjemná papáž. To neříkej mi, že chcípnu ještě na ten hmyz. To ne, to je kokotina. To je blbost, to se nemůže stát. Běž, ty vole. Já umřu na ten hmyz. Já regulérně umřu na ty posraný... Parazity vyjebaný. Tohle je fakt tak strašně v hajzlu, tenhle ten run. Ale v klidu. Okay. Dokud nejsme tu jít, no. A jakože k tomu nemáme daleko. Já vím, co udělám. Já si udělám jeden opravdu silný absint. Jeden tady klasický absint. Hodíme hlavně safe, protože teď to fakt potřebuju, takže. To si naleju rovnou. Yes. Tohle to dá chlapovi hnedka sílu pokračovat. Ty podranej vychlazený. OK, mince jde semhle, krenk už nebudu potřebovat. Myslím. Tam ten moc jsme tam zandali, tam ten... Ne, to už nepotřebuju. Buď jsem, jako možná jsem úplný idiot a ještě to budu potřebovat a právě jsem se masivně ojel dořítit tímhle s tím rozhodnutím a nebo jsme v pohodě. Tak, střelnej prach dáme semhle, klasický náboj do pistole jsou mi k hovnu dost, protože... Jako se střelit je s ním, je pěkně těžký. A jeden save potřebujeme ještě. Tak. Uložíme. Jistota je jistota. Máme 4 kazety, takže... Lepší tady zajebat teďko ten save, než potom zase dostat. Jak jsme na tom. Nožík, 38 nábojů, ty nejslabší ever. 62 paliva, to je brutálně málo. Kdybych měl nějaký další camp fluid, tak si z toho solid fuel samozřejmě najebu další. Aha, tak to je super, no, že tady čeká mama. Jsem rád, že se baví, já jsem opravdu rád za ní. Počkáme, než ona tady to... dobře. Já radši zůstanu v tom safehouse. Neříká se mu safehouse jen tak pro nic za nic. Tady jsem v bezpečí. Aj, počkáme.
Ještě jste pořád tady? To je dobře. Protože ona už tam určitě nebude. No dobře, okay, tak jo, to beru jako... ty vole, to je... Tady nezbývá nic jiného, než prostě čekat, ona to musí... Ona tady chodí, že jo? Naprogramovaná tak, aby to tady prohledávala místnost po místnosti, takže... Ne... Vem si to s sebou. Vem si tady ten otravnej roj a běž s ním rovnou do piče. No díky. Kurva, to co je tohle to ale? Já nevím, jestli to tady je s ní, nebo to tady zůstalo samostatně. Že jestli to tady zůstalo samostatně, tak to prostě budu muset spálit. No, anebo tady jenom pálím to v okno a nedělám jim vůbec nic. Ne, dobrý. Tak. Máme skoro žádný palivo, ale hele, berme to z té lepší stránky. Boha, to mě poser. Tohle je fakt za tresty, tahle ta lokace. Tak, tyhle si musím uřezat nožem. Ať už je přijme. To je důležitější. Tyto mi ještě budou takhle pěkně svítit, když jsou zapáleny. To jsou kytky, to není hmyz. Dobrý. No. Jak můžeme být žlutý? Po tom, co jsem si dal. Já to mrdám, jsem to z toho měl radši udělat. Běž, vezmeme to tady, tudy má. Teďko máme šanci, teďko to celý oběhnu. Tohle obíhání neustálý mi tady dává pěkně přes prdel. Ale je to nezbytně nutný. Minul jsem tady ty dva sráče, ty moldit. Protože proč s nima bojovat? Kam já to vlastně teďko běžím, jen tak mimochodem. A... Počkat, já teď jdu. Já jsem úplný idiot, já jdu špatně. Já to loadnu. Já nemám životy a celou dobu běžím špatně, já jsem totiž měl teďko jít, protože mám ten krouký, že jo, takže chci jít tamhle. Jsem dobrý idiot, no. Kolik máme? Dobrý, jsme červený, to přežijeme. Já se vsadím, že přežijeme tady to, jo, myslím, že budeme úplně na pohodu. Bacha. Teď jak vstanu, tak se mi to zamíří přímo na její hlavu automaticky, takže stačí jenom vystřelit. To zvládnem, určitě. Ok, to jsou dva broky, tady se s ní nesmíme srát, tady to chce... Jo, jasně, ještě tohle, na to jsem zapomněl. Ona tady jich bude, ona jich bude vyvolávat víc a víc, takže já to potřebuji jí sestřelit. Co nejrychlejší, jinak to tady bude větší terno, než to musí být. Dělej. No. OK, měla by být dole. Nevím, že furt tam bude. Pojď, dělej, pojď dolů za mnou. Jo, to by mělo být ono. To je světýlko, my chápeme. Ty vole, tady bylo moje palivo. OK, tady se nám to, tady se to začíná zatopovat nějakýma sračkama. Lezeme, OK. V pohodě, tohle to Ethan vidí každý den, že jo, Resident Evil. Zvykni si. Ah, nice. Well. Chtěl jsem to použít na něco jiného. Jo, na palivo do plamenometu, ale léčení je tady přednější teďko. Zasloužíš si to, Ethane. Doufám, že jsem si vzal ten klíč, vlastně, že jo. Tak, dobrý. Jeden náboj do broky, to je excelentní, speciálně když bereme v potaz, že nás čeká další boss fight a nebude to ani jako za nějakou extra dlouhou dobu. Vincente? Jsme happy? Jo, to teda jsme. Jasný. Think that's it. Well, did he find a serum? I just got done dealing with your mom and her fucking bugs. Wish you could have warned me. Sorry about that. What about the serum? I haven't found any, but I did find out we need to make one. A D-series head and an arm. This can't be right. A head? I think I have that around here somewhere. You do?
I don't know about the though. Have you searched the whole house? No, not yet. I still need to check the second floor here. All right. Check it out. Meet me at the trailer if you find it. Tohle mě vždycky tak rozseká. Právě jsem vyřídil tvoji mámu a její brouky, mohla si mě varovat. A ona, sorry je to, co dostanu, jo. Ještě takovým tím hlasem, jakože, sorry, lmao. Jako vážně? Já jsem úplně normální člověk, Ethan, ok? Jedu tady ze svojí kancelářky, ze svého kanclu, z práce, jo? Kde sedím, řeším telefony nasraných zákazníků. Mám manželku, která je 3 roky nezvěstná, já sem přijedu, zjistím, že tady jsou během 2 hodin, zjistím, že tady jsou nesmrtelný lidi, obrovský, hnusný, černý, zmutovaný kreatury. Cápek mi uřízne lopatou nohu a já se doplazím k té noze, seberu si a pomocí nějaký zázračný látky mi přiroste zpátky. Potom tady běhá máma a její hromada brouků, který mě málem upíchají k smrti, a ona řekne sorry. To je fakt, to je, hele, na některé situace prostě nezbývají slova. Tak, výborně, trošku burner fuelu, mě tady pomalu jistě zásobujou, i když na ten boss fight stejně, tady ten plamenomet je na hovno, upřímně. Co je tady, dej mi náboj do broky, prosím. Mince, ano, to zní přesně jako náboj do broky. No, tady potřebujeme to její světlo a to její světlo dostaneme samozřejmě, když ji zabijeme, no. Ten boss fight může dopadnout docela dobře na Madhouse obtížnost, když ji budu kropit jak tu svinu granátometem. A nebo taky může dopadnout... A pozor. Moje světlo nyní. Už si ho tam grebnula hezky. Tou pařátou jak Slenderman. Krásně se nám protáhnula, no. Už drhá. What the fuck? Taký humorista ten Ethan, ty, když mu odřežou všechny nohy a ruce. Doslova jeho manželka mu odřízne ruku motorovou pilou, fotr mu tam usekne nohou lopatou a Ethan prostě vidí, jak tam leze po 4 máma, jak nějaký gigantický pavouk prostě s nádorem na řiti a... A jo, je speciální, to je aspoň lepší než nudný pondělky v práci. No, každopádně dámy a pánové, tady to asi pro dnešek zapíchneme, protože je vám jasný, co bude tady nahoře. Tady si... O, počkat. Jo, to je ono, to je, že v hajzlu je ten Desert Eagle. Což mi připomíná, že jsem ještě furt nenalezl ten obrázek ohledně těch steroidů za tím kamenem. A ten bych potřeboval najít a já si nepamatuju, kde je. Já zkusím ještě projít jednou asi barák, jestli se tam náhodou nespawnuli animáci, ale to by neměli. Tady bude hodně zásob teďko, aspoň doufám. Oh, tady je Broken Handka, tady je 1911, jenže já nemám repair kit na ní. Já jsem opravil už tu dvouhlavňovku, protože to je celkem jasná lepší volba. 2 náboje do broky, ty vole. 50-50. No jakože aspoň lockpick nemám, bohužel. To je docela na hovno. Chem fluid a tady jsou jen tak 3 savey další, takže těch saveů tady je celkem dost na tu Madhouse obtížnost. To jako nebudu ojebávat, nebudu tady jako dělat, že na tu Madhouse obtížnost je to úplně šílený kvůli těm saveům, protože těch saveů je fakt docela dost. Tady ještě jenom myslím, že něco někdy bylo na zábradlí. A nebo jsem jenom kokot. To je jedno. Tady se neotevřou dveře, že jo? Takže tady nemá smysl se mýlet, že by... A o tomhle snad tady mluvím. 1 náboj, prosím, dámy a pánové, potleskano. O, ano, ano. Diváctvo zuřivě tleská, máme tu 1 náboj do Magnumu. I když je pravda, že ten Magnum má takovej šílený damage, že... 1 náboj, to je tak jak 4 výstřely z brokovnice do ksichtu. Tak, zadní vrátka by byly. Moment. Já nevěřím tomu, že tady teď nebude nějaký zmrt připravený. Je dost možný, že ho sem právě na sviňáka dají takhle. Když se budete vracet. Ne, ok, dobrý, jak jsme čistí. Tak to asi možná bude, až když se odevře tady ten Lukasův funhouse. To je možný. Ok. Hodíme savíček, já si přeházím všechny svoje zásoby a připravíme se na boss fight s mamkou. Jestli mamku dám na první pokus, sakra, no. Jo, jsou ty 3 náboje do Magnumu ještě. Jestli dám mamku na první pokus, tak to bude docela slušný výkon. Krouky už nebudeme potřebovat, takže ten tady uschováme a hodíme tu save na kazeťák. Tak,
Děkuji, dámy a pánové, jako vždycky za sledování, doufám, že jste si užili dnešní epizodu. Mám zalehlý ucho jak svině, čili se omlouvám, pokud tam byly nějaké části, kde rozhodně bylo něco slyšet, jako třeba v druhé epizodě, tam byla ta část, jak tam na mě naběhl Jackie a já jsem úplně zařval jak svině, protože jsem se leknul. Tam já, on byl vidět, já jsem ho měl úplně v pohodě slyšet, kdybych měl sluchátka, neměl ještě k tomu zalehlý ucho, ale nope. Jsem hluchý kokotko a potom mě takhle překvapí, takže jumpscary, bonusový jumpscary díky tomu, že jsem hluchý, to je nice. Díky dámy a pánové, mrkněte do popisku videa samozřejmě a u další epizody nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, no a nazdar.